Borci, lejtka jsem nejel už 6 měsíc, co jsem na ně sral, takže jdeme na to. Nohy mě bolí, dneska jsem se zklamaný, že to jako jsem dával. Ok, povíste, že aktuálně tady máme pátek, máme 4.30, teď vstávám, jdu si udělat svou denní rutinu. Ok, borci, takže mě napadlo, že by vás možná mohlo zajímat, jak moje rutina vypadá. Moje rutina vlastně vypadá tak, že vstávám obvykle ve 4.20 až 30, chodím spát většinou v 8:30, nejpozději. Vlastně první věc, kterou já to začnu, tak je, že vypiju aspoň 0,5 litru a hned potom jdu vlastně do koupelny a dám si ledovou sprchu. Potom nějakým způsobem si jdu dát meditaci, mám aplikaci Medito, takže tam mi hodně pomáhá s tím, abych byl v přítomném okamžiku prostě. A potom si dám nějakou analýzu, respektive dám si analýzu grafu, koukám na vlastně euro a zlato, takže jako klasika, jsem stále na demo, OK. Teď jsem si koupil fundovaný účet, respektive challenge, takže ji začnu plnit. Nicméně jsem pořád v learning procesu, takže se to furt učím. Dávám tomu opravdu vše a snažím se prostě se splnit svoje sny, no, takže tak. Teď si ukážeme analýzu. Analýza mi obvykle trvá takových 20 minut. Jelikož analýzuji jenom dva páry, tak to trvá 20 minutek i s tím fundamentem, takže si z toho něco ukážu. OK, takže let's go. Nicméně, jelikož je dneska pátek, ještě to musím dodat tak, dneska neočekávám žádný větší pohyby, protože ten pátek nebývá zkrátka tak kulatelný, takže hled. Dneska se opět ukážeme další trenál a vlog a ukážeme si leg day, takže vám ukážu, co si dáme za váhu na dřep, takže nebudu to kecat, dejte odběr, like, enjoy a jdeme na to. Ok boys, takže jdeme na ty dřepy, aktuálně to máme naložených nějakých 130, já bych to chtěl dneska pětkrát, nebo šestkrát, takže uvidíme, kolikrát to dám a napište do komentářů, kolikrát si myslíte, že to dám teďka. Ráda. Easy board. Nemůžu ani mluvit kam. Prostě je paráda. Já jsme šest, takže super. Posunuli jsme se. Chci se chcípám, nemám dech, ale... Let's go. Yeah.
Okay, borci, tak tu máme předposlední střek na nohy. A my si předpovědět mnohou, takže pojďme na to. Nevím, proč to říkáme jak včera, ale jsem si rád. No tak to vidíte sami, vždycky tady dávám šede. Dneska po straných pade jsem dal sotva 6x. Pochcený nohy, vole, to je nevyzpytatelný. Nevím, vole, co si mám dělat. Tamhle nám mávají kluci. Jdeme na ty lejtka, vole. Borcí, lejtka jsem najel už 6 měsíc. Co jsem na ně sral, takže jdeme na to. Nohy mě bolí, dneska jsem docela zklamaný, z toho, jaký váhy jsem dával. Na těch předkopech a zákopech, protože ty dřepy mě dneska nějak sundaly. Protože dneska je den potom, co obvykle cvičím nohy, takže mě to tak nějak překvapilo a pojďme na to. Já vám děkuji, že jste video dokoukali až sem. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát odběr, like, sdělejte to video. Vidíme se příště, mějte se hezky a čau. Nevím, proč ho ukazuju, čau.